Bylo, nebylo. Jednoho škaredého dne. Když si to bojíš k puse. Pojedeme, pojedeme na Luka, až Lukačka zapuká. Lukačka už zapukala, má panenka zaplakala. Lukačko, nekupej, má panenko, neplakej. Když se platíte, je hezké počasí a svítí tam sluníčko. Maličko, stojíš tu u cesty, stane se než věstí, něco tě zajede. Ráno po snídaní Adriana se na polka a řekl. Polka vzlétl a letěl. Letěl několik hodin, až přiletěli k bráně, která měla nápis San Lorenzo. Polka znejistil, zda tam může letět, a tak zpomalil a zeptal se Adriana. Co když tam budou strašidla, luváci a nebo dokonce neznámá zvířata? Třeba tam budou dokonce i gorily. Patry řekl, že se nebojí a že proletí vranou. Zlétli a proletěli vranou. Před nimi se objevila krásná neznámá krajina. Přistáli uprostřed nádherné krajiny a šli jí projít. Přišli k truhle, prohlídli se kolem sebe, zda nikde není a pomalu začali truhlu otevírat. Nestačili se divit, co v truhle bylo. Byl tam spinner, který měl obrovskou kouzelnou moc. Byl to přístroj, který umožňoval cestovat časem. Spinner se rozhodli roztočit a odcestovali neznámo kam. A pokud doletěli v pořádku, tak se na neznámém místě žijí až doteď. Hurá!